Olomouc totiž není Praha, Olomouc není ani Brno, ahoj, takže ten se dá provokovat i odsunem sudeckých Němců. Inscenace o Janu Opletalovi se samozřejmě nebude týkat jen života a obětiny Jana Opletala. To ostatně leckdo předpokládá, že se inscenace o Janu Opletalovi nebude týkat jen života a obětiny Jana Opletala, ale také, že se bude týkat jeho doby. To znamená prvního protektor pro tentokrát první republiky a druhé republiky. Ahoj! Ale že se nějak bude týkat témat dotýkajících se současnosti. To znamená fašizace společnosti, to znamená, že to bude politické divadlo. A voilà, je to politické divadlo. A jak všichni dobře vědí, tak politické divadlo dnes v hojné míře používá prostředky, jako je... Provokace! Ahoj!